šel jenom po nohu tam. Šel taky po palec. To stačí si šáhnout tu vodu, ty vole. Já se potřebuji umýt, tam už ty vás nějak smrdím. Ale když potom vylezeš... Tak připrav, tady mám ručník, tak se volá. Nejmu ručník, jo. Já jsem byl vždycky přes půlky, ne? Ani tak. Není to ani tak dobrý. No, tady to. Když tak chceš, tak mi to aspoň 20 krát. Ale 20 ti palo tamhle, jo, nebys chtěl. Vole. No není to jakoby... To jsem asi v teplejší vodě. Když si vzpomenu na Turecko, 28 stupňů. No tak si představ, že jsi v Turecku, ty vole. Mě to trošku půlku vovanulo. A ke kládě aspoň. No, to by mi stačilo. To by mi stačilo. Zúčastnil jsem se této plavby. Děkuji. Chtěl bych poděkovat svému... bych byla stranej, že bych měl mokrý kraťasy, no. Chtěl bych poděkovat svému týmu, který mě podporoval. Sponzorům, matce, přítelkyně, která mi drží palce až výhledně. To byl ten maraton tady? Byl to ten plavající maraton a plaval jsem celých 41 metrů. A 20 cm, vole. Já si myslím, že epizodky jsou taky. 15 cm se zkrátil. A o 15 cm jsem se zkrátil. Dáš video to tak. Tak tohle bude nějaký neandrtál.